Jo, a už jsem ti připravil postel. Konečně si mám s kým promluvit. Páni, to je něco. Nejmodernější špionská technika. Nelíbila by se vám čajová konvice z dynastie Čching? Lži. Přál jsem si, aby se mýlil, ale... Jak je ti? Jsem v pořádku. Je mi dobře. Co ostatní? Neboj se.